Tak děkuji za představení nás obou. My jsme holky z Open Data, jak už jste slyšeli, Radka a Lenka. Působíme na ministerstvu vnitra a já začnu takovým krátkým... Už nepotřebujeme, máme. Všechno, co potřebujeme, máme. Tak, já začnu takovým krátkým zamyšlením. Mám tady 5 otázek k zamyšlení. První z nich, jestli jste věděli, že se ročně ušetří čas v rozsahu 27 hodin díky zveřejnění otevřených dat o zpoždění vlaků v EU? Tohle je takové vlastně jako známka o tom, jaký může být impact otevřených dat. Já tady rychle prokliknu těch 5 otázek na úvod a potom půjdeme dál. Zároveň se ptám, jestli jste věděli, že rejstřík stran a hnutí a třeba meteodata budou poskytovány formou otevřených dat. O tom si tady taky dneska budeme říkat, co všechno povinně už se má poskytovat jako otevřená data, co nás v budoucnu čeká. Zároveň zajímavé, jestli jste věděli, že většina uživatelů otevřených dat nemá vůbec žádné pokročilejší IT znalosti. Toto nám vyšlo z výzkumu, který jsme dělali, z výzkumu trhu uživatelů, zpracovatelů, a i o tom se dneska zmíníme. A teď možná taková otázka do publika. Zkuste se přihlásit, kdo z vás věděl, že veřejná správa vydává datové standardy, aby zajistila interoperabilitu. 1, 2, 3, 4 takové nesmělé hlasy. Děkuji moc. A teďka zkusím ještě jednu otázku. Kdo z vás tušil, že už přemýšlíme, jak využít i semantické modelování dat? Nikdo. Tak o tom si taky... To si taky řekneme. A tohle všechno bude obsahem naší přednášky a nejenom to. Ano? Řekneme si o tom, některé standardy navazují na ty evropské standardy, některé jsou jenom tady naše národní, ale určitě se o tom zmíním. No a co všechno mají tyhle otázky společného? Týkají se otevřených dat. Otevřená data asi znáte jako pojem, je to celkem zaběhlý pojem a je to jeden ze způsobů, jak se dají data sdílet. Data se sdílí zejména proto, aby se opětovně využívaly. To taky vyplývá z řady evropské i české legislativy. A výhoda těch otevřených dat je, že ta data jsou strojově čitelná, jsou v otevřených formátech, není omezen žádný účel ani způsob užití a jsou evidována na jednom místě. To znamená, že respektují nějaké ty fair principy, které by měly být zajištěny, aby data se daly využívat. No a protože naši přednášku chceme udělat takovou zajímavou i pro vás, tak bych vás poprosila, jestli se můžete účastnit našeho slajda, buď si můžete naskenovat ten QR kód, anebo můžete napsat to číslo. Číslo je udělané tak, že tam dnešní datum, první 3 čísla. Druhé 3 čísla jsou číslo naší místnosti, takže v průběhu, kdybyste zapomněli, dnešní datum a naše místnost. Můžete tam kdykoliv v průběhu napsat nějaký dotaz, kdybyste na nás měli, my ho se pokusíme v průběhu nebo na konci zodpovědět. A zároveň vás v průběhu budou čekat 3 otázky, takže určitě nevypínejte, potom se tam zobrazí. Tak, já možná ještě jednu otázku do publika. Kdo z vás už někdy slyšel Národní katalog otevřených dat? Ví, že existuje. Docela velký počet, děkuju. A kdo z vás ho i pravidelně využívá? Nikdo. Tak to doufám, že po dnešní přednášce se změní, proto jsme i tady, protože vás chceme inspirovat, abyste ty data využívali, vyhledávali je třeba přes Národní katalog, nebo nám posílali i zpětnou vazbu, co můžeme zlepšit, aby se data využívali, protože data jsou dneska základ všeho a ty otevřená jsou tady proto, aby byla znovu využívána. Pojďme se podívat na to, co to ten Národní katalog je. Je to vlastně takové místo, představte si to opravdu jako katalog, kde jsou zadefinována metadata o datech, takže takové jako data o datech. Já jsem si tady vybrala nějakou konkrétní datovou sadu poskytovatele města Brna o cyklistických nehodách a chci vám tady na tom ukázat, co se vlastně eviduje. Eviduje se nějaké metadata, to znamená, jaký je název, popis té datové sady, jakého se týká tématu, aby se vám ta sada dobře vyhledávala. Zároveň tam můžete najít i odkaz na ty samotné data, kde je můžete stáhnout a je tam uvedená i ta licence, která je, měla by být neomezená, pokud jsou to otevřená data, takže i víte, že ta data můžete využít. Nahoře si můžete všimnout, že tam nemám jenom otevřená data, ale že píšu, že existují i nějaká zveřejněná data a veřejná data. Samozřejmě se často setkáváme s tím, že některá data jsou zveřejněná na internetu, ale nesplňují nějakou z těch podmínek. To znamená, třeba není tam ta neomezující licence, nebo nejsou zaregistrované v Národním katalogu, to znamená, že jsou někde zveřejněná. A máme tady i pojem veřejná data.
A veřejná data jsou taková data, která by mohla být zveřejněna. To znamená, žádný předpis nebrání tomu, aby byla zveřejněna. Veřejná správa má spoustu dat a ne všechny zveřejňuje. Takže ten potenciál pro to zveřejnění tady je. A v průběhu naší přednášky si řekneme, které data už by třeba dneska být měly být veřejná a dokonce jako otevřená data. Tak, pár čísel, abyste si představili, co to vlastně jako, jak velká je ta oblast otevřených dat. My aktuálně máme, nebo ke včerejšímu dni, bylo 261 poskytovatelů otevřených dat, což oproti Loňsku je docela hodně, protože loni jsme jich měli asi 50. Je tam 143 tisíc datových sad, ale samozřejmě velký počet těch datových sad jsou nějaké data z katastru, o různých parcelách, adresních místech, takže jako spousta dat se týká jenom nějakých konkrétních obcí, takže určitě jako tam není 143 tisíc dat z různých oblastí, ale některé jsou za stejnou oblast. Máme tady i nějaká čísla, která jsou z výroční zprávy, která vyšla minulý týden, takže pokud jste nečetli, určitě doporučuji. Nám se podařilo proškolit víc než 1000 lidí v oblasti otevřených dat loni. A možná je zajímavé, že neškolíme, ty školení jsou zdarma, a neškolíme jenom veřejnou správu, ale školíme i odbornou veřejnost. Takže pokud jsou mezi vámi třeba nějací ajťáci a chtěli byste se víc dozvědět o těch otevřených datech, tak určitě se můžete na ty naše školení přihlásit a buď ty data využívat, anebo třeba pomoct těm poskytovatelům, aby ty data v těch formátech, v jakých mají, zveřejňovali. Samozřejmě jsem říkala, že je potřeba ty data opětovně využívat, takže nad nimi vznikají nejrůznější aplikace, portály nebo vizualizace. My se snažíme je mapovat vždycky v té výroční zprávě a loni jsme zmapovali nějakých 62 aplikací. Takže pokud jste nějakou třeba vytvořili, určitě nám taky dejte vědět, aby jsme ji tam mohli zahrnout. No a jenom tak pro dokres, loni bylo 17 akcí k otevřeným datům. Každoročně děláme konferenci Otevřená data. Letos taková malá pozvánka. Plánujeme 28. listopadu. Určitě přijďte, bude to v Praze a dozvíte se nám spoustu zajímavých věcí. Ještě něco málo ke stavu otevřených dat. Vlastně otevřená data se na ministerstvu řeší už zhruba 8 let. A ze začátku to byla dobrovolná aktivita. Chodili jsme na ty úřady, přemlouvali jsme je, zveřejněte tohle. Bylo nějaké nařízení vlády, které říkalo, tady je 20 datových sad, které by si měli zveřejnit, ale vlastně jako jsme je museli přemlouvat, aby to dodržovali. Dneska začaly platit nové povinnosti a už by mělo být zveřejněné téměř vše, řekneme si za chvilku. A tím, jak tady fungujeme dlouho a dlouho poskytujeme tu metodickou podporu, máme i portál otevřených dat, kde se dá dozvědět všechny potřebné informace. Tak vlastně říkáme těm organizacím, že teď už mají všechno potřebné, co potřebují vědět, aby ty data zveřejnili. A teď předávám slovo Lence. Děkuju, myslím, že předání jsme zvládli. Tak Radka představila data a já se teď posunu do oblasti jejich využívání. V rámci toho výzkumu trhu uživatelů zpracovatelů otevřených dat, který se konal v loňském roce, jsme se ptali, jaké veřejná data jsou nejvyužívanější. Konkrétně jsme se ptali na veřejná data, protože mnoho uživatelů úplně nerozlišuje mezi tím, co jsou veřejná data a otevřená data. My často bojujeme s tím, že ty otevřená data jsou zakotvená nebo ukotvená legislativně, měly nějaké požadavky, ale pro hodně z vás, kteří s daty pracujete pravidelně, je vlastně často jedno, jestli jsou ty data veřejná nebo otevřená. Samozřejmě pak už záleží do jaké formy práce s těma daty se dostanete. Když se podíváte na ten workload jenom v rychlosti, tak standardně jako jeden z nejpoužívanějších datových set jsou samozřejmě daty katastru nemovitostí, případně ARESu, různé veřejné rejstříky, které většina z nich teda, to musím zmínit, zatím v otevřené podobě není standardně RUJAN, ale velkou skupinu dat pak tvoří data týkající se životního prostředí, klimatu nebo meteorologická data. Ty data se můžou využívat různě. Já jsem vybrala tři konkrétní příklady. Tím prvním je, možná znáte mapu exekucí, je to webová aplikace, portál, mapová vizualizace, všechno jsou to nějaké buzzwordy, ale prostě je to web, na který jdete, vidíte tu mapu, která přehledným způsobem zobrazuje data o počtu exekucí v jednotlivých okresech v České republice. Vybrala jsem si ji proto, protože to není jenom vizualizace, ale Institut prevence a oddlužení, který tady už dneska zmiňovala Martina Hábová z Česko Digital, na to navázal celou protidluhovou podporu, návrhy řešení, jak s tímhle problémem bojovat. Využil data,
která v tom čase byla veřejná a otevřená, k tomu, aby poukázal na konkrétně existující problém a navrhl jeho řešení, co je hrozně důležité. Druhý důvod, proč jsem vybrala tuto aplikaci, je to okýnko, které tam vyskočí, když si ji zobrazíte, a to, že bohužel data za roky 2020 a za rok 2021 nebyly exekutorskou komorou autorům té mapy ani vůbec odborné nebo široké veřejnosti zpřístupněná. A to je, myslím, hodně důležité, protože tohle je častý problém otevřených dat nebo poskytování dat ze strany veřejné správy, že když se v případě, že to není nějaká legislativní povinnost, v případě, že se změní vedení v té dané organizace, tak se může stát, že ty data najednou utnou a často to končí až u soudu. Druhá aplikace je CityVisor, taky tady byla dneska už dokonce několikrát zmiňovaná. Je to projekt otevřených měst, který teď právě Česko Digital v poslední době rozvíjeli, který zobrazuje hospodaření samospráv. V tomhle případě jsem se tady vybrala, jsme v Brně, tak to máme Brno Medlánky. A kromě toho, že pracuje s otevřenými daty, které jsou volně k dispozici, tak zpracovává i data z těch interních systémů samospráv, obcí nebo měst a přehledným způsobem je takhle vizualizuje. A jeden z důvodů, který jsem si vybrala, je, že tato aplikace nebo tenhle portál není využíván jenom veřejností nebo neslouží jenom tomu, aby ta daná město nebo to dané město, obec fungovaly jako otevřené, transparentné město vůči veřejnosti, ale je taktéž často využíván zevnitř těch úřadů. Protože představa toho, že účetním nebo finančním datům rozumí každý úředník, každý opoziční nebo koaliční poslanec, je často lichá a v momentě, kdy se ty data takhle vizualizují, tak se najednou stávají, jako jejich síla hrozně narůstá v kontextu nějaké veřejné nebo politické debaty. A v neposlední řadě jsem se zaměřila na projekt EnviData, nevím, jestli ho znáte. Je to hodně zajímavá webová stránka, která se věnuje analýzám veřejných, opět jenom otevřených, veřejných dat o životním prostředí. Obsahuje velké množství podobných infografik, grafik, mapových vizualizací, kde upozorňuje na ty změny, které probíhají v životním prostředí v souvislosti s nárůstem emisí, v souvislosti se zhoršením kvality ovzduší nebo vody, anebo právě zlepšením, protože se zabývá i různými chemickými látkami, znečišťujícími látkami a podobně. Je to opět jeden portál, který nespracovává jenom otevřená data a kde sám autor loni na naší konferenci Otevřená data 2021 zdůrazňoval, že v momentě, kdyby ten rozsah dat, které jsou momentálně dostupné a otevřené, tak by dostal ty EnviData úplně jiný rozměr. A my se teď přesuneme k tomu slajdu. Vidím, že hodně z vás si to psalo a si skenovalo ten QR kód a já se zeptám vás, tady Jachim Březina, autor té aplikace, by hrozně rád využil víc meteorologických dat a zveřejnění jakých dat veřejné správy byste nejvíc ocenili vy? Já vám pak opět promítnu ten World Cloud. No, tady se bude ukazovat váš a já vám pak ukážu i to, co nám vyšlo vlastně z toho, ano? Obecně. Je to těžké, protože ne každý má představu o tom, co už venku je, co venku není. Chápu, že těch 140 tisíc datových sad se vám úplně proklikávat nechce, když ono je to asi jenom 13 tisíc, protože těch 130 si vzal Český úřad zeměměřský katastrální. Tak, jízdní řády, zpoždění. Pomožte nám. A, perfektní. Vytížení zdrojů vody. Meteostanice. Kriminalita. Já to klidně budu komentovat. Od 1. září by měla být k dispozici mapa kriminality s daty, která jsou, nebudu říkat otevřená, měly by být otevřená, ale jsou veřejná. Akorát momentálně bojují s nějakými přístupy, ale už by měla být jako k dispozici. Je to oficiální mapa, kterou zveřejnili policajti v rámci ministerstva vnitra. Diskotéky, krása. Z toho výzkumu trhu nebo se tam někdo napsal, že by moc rád měl čísla o honitbách z různých mysliveckých sedánků v lesech, takže to myslím, že podobné. Vytížení zdrojů vody. Existuje, letos byl spuštěný velký portál na data, které se týkají hydrologie, takže je možné, že to tam naleznete. Jmenuje se Voda.
informační systém voda, letový provoz, to popravdě nevím, jestli vůbec můžou být, nebo nevím, do jaké míry detailu byste chtěli jít. Samozřejmě v případě otevřených dat pak bojujeme s nějakými omezeními v podobě národní bezpečnosti a tak. Tak se na to můžeme klidně podívat, řízení letového provozu, cestovní mapy, heat mapy, aktuální výjezdy, kapacity parkování. Já myslím, že se hodně ještě poslední vteřiny, to pak můžu přepnout, rozpočty úřadu, energie, energetická data, detailní rozpočet měst, to je hodně viditelné na tom CityVisoru, u těch samospráv, které ho využívají, zatím je jich jenom pár. Je to moc hezky vidět. Vytížení elektriky. Jo. Tak z toho výzkumu, který jsme dělali, já si myslím, že to bylo hodně nad rámec ještě těch vašich požadavek, tak tam bylo hodně dat požadavků, se týkalo stavebního řízení a nějakých územní plánů a městského plánování a dat pojišťoven. Samozřejmě byla hodně vysoko meteorologie a věci týkající se zdravotnictví, co ale mohlo být hodně ovlivněné to, že ten výzkum se dělal primárně loni na podzim, kdy ještě pořád jsme byli v nějakém covidovém období, ale tak někdo psal tepelné mapy, taky tam bylo hodně heat map, myslím, že Brno dokonce zveřejňuje, Praha už taky, takže tam bude pak důležité, aby na tu vlnu naběhly i ostatní samosprávy. Ta kriminalita tam už byla méně, byly to jako různé rejstříky a bylo tam hodně i té hydrologie, bylo tam hodně těch hydrologických dat, ale jak jsem říkala, někteří jsou už přes ten informační systém voda veřejné. Já jsem se na to ptala proto, abychom se teď, takový mostík jsem si udělala k tomu, co nás nejbližším roce a půl ideálně čeká a hodně těch dat, po kterých se ptáte, především těch, co jsou sbírané na té centrální úrovni, bude venku ve formátu otevřených dat. Tou prvou kategorií jsou takzvané HVDS, neboli data s vysokosocioekonomickou hodnotou, není to úplně sexy název, proto používáme tu zkratku, jsou to data s potenciálem vytvářet socioekonomické benefity a podpořit vznik přeshraničních služeb a aplikací. To je oficiálně citace z té směrnice o otevřených datech a jejich opětovném využívání informací veřejného sektoru. Tady bych jen podotkla důležité to přeshraničních služeb a aplikací. Tím, že to směrnice Evropské unie, tak platí pro všechny členské státy a v prováděcím aktu, které se k té směrnici váže, které se váže k tím high-value datasets a na konci října by měl být schválen, jsou popsané přesné normy a formáty, ve kterých všechny členské státy musí zveřejňovat určité data z určitých kategorií. Takže tam je pak velká perspektiva toho, aby vznikaly přeshraničné služby a aplikace. Kterých dat se to týká? Týká se to geoprostorových údajů. Vidíte několikrát napsané slovo Inspire. Inspire byl projekt, který přinutil nebo vedl k tomu, aby státy zveřejňovaly geodata v té podobě těch veřejných dat, ne ještě otevřených dat. Tady se nám to už posouvá do toho, že všechny ty data, které jsou na geoportálu, který je spravovaný Ministerstvo životního prostředí, musí být venku jako otevřená data. Plus navíc těch geoprostorových údajů jich nám přibyly referenční a zemědělské parcely. Z kategorie pozorování země a životní prostředí jsou to data z vesmírných i pozemních systémů a k tomu Inspireu nám přibývá vzduch, klima, emise, ochrana přírody a biodiverzity, hluk, odpady a voda. Takže taky to pokrývá některé ty oblasti, po kterých je teda dopyt. Z oblasti meteorologie, co vzhledem k tomu, že víme, jak se dlouhodobě Český úřad hydrometeorologický staví k publikování dat, tak tady to je velký pokrok, protože data z meteorologických stanic, data o klimatu, výstrahy, radarová data i data z toho předpovědního modelu budou venku v tom otevřeném formátu, co znamená zdarma.
Mobilita, tam nám k Inspiru přibývají ještě vnitrozemské vodní cesty a pak jsou dvě kategorie, ke kterým jsem si neudělala takové ty fajfky a to je statistika, protože tam je tak strašně moc dat, že to by zadalo asi na 6 slajdů. Ten prováděcí akt je veřejný, tak se na to můžete podívat do hodně velké granularity, takže myslím, že Český statistický úřad s ním bude mít hodně práce. A pak společnosti a vlastnictví společností, to je přesný opak. To je datová sada, od které se očekává, nebo kategorie, od které se čekalo hodně. Byl tam velký tlak především ze strany členských států neziskového sektoru, aby co do největší hloubky se šlo právě v této oblasti. Nakonec, co víme, tak jedno z DG Evropské komise vyjádřilo nesoulad především kvůli nějakým právním věcem a v podstatě se nedostaneme na ten rámec, který je teď obsažený v takové té evidenci skutečných majitelů, která v České republice existuje. Je tam akorát dodaná pozdánka, že když se členské státy rozhodnou, nebo jsou jako podporují členské státy v tom, aby těch informací bylo zveřejněno co nejvíc. Takže teď už to visí na Ministerstvu spravedlnosti v tomto bodě. Jenom, jaký formát můžete čekat? Minimální právně technické omezení, zdarma, i když tam je možný posun o dva roky, vysoká granularita, strojově čitelný formát API a plus všechno, co vyplývá z České 106, to znamená, k tomu nám přijde ještě registrace v Encoru. Předpokládané schválení je v listopadu a asi budou mít s největší pravděpodobností 15 měsíců na to, aby to implementovali, takže do konce příštího roku bychom to měli mít všechno venku. A druhá ta oblast jsou veřejné registry, rejstříky, seznamy, evidence. Tenhle obsáhlý slide si spíš můžete někam uložit, kdybyste se pak s těma úřadama chtěli, toto není návod, kdybyste po nich chtěli požadovat, po nich ty data, které ne každý stihne, ale ze všech registrů a z těch věcí, co jsou nahoře napsaných, které mají v zákoně napsané, že jsou veřejné, tak musí být data poskytované v tom formátu otevřených dat. V případě stávajících registrů, tam je to odložené do konce příštího roku, v případě těch nových a z nařízení, které se vztahovalo k otevřeným datům předtím, 425, se tak má konat už od únoru letošního roku. Takže dostupné budou například školský rejstřík, který už ale venku je, rejstřík politických stran a hnutí, po kterém je taky velký dopyt, nebo centrální evidence sbírek muzejní povahy a podle některých právníků se tím posouváme do slavného Open Data by Default. A tohle je skutečně můj oblíbený slide, který se týká číselníku. Kdybych to zvorala, tak mě Radka opraví. Ale dle zákona 111 je nutnost, v případě, že teda s datama pracujete hodně, tak vás to může zajímat, nutnost zveřejňovat prostřednictvím veřejného datového fondu datové standardy pro číselníky, to znamená, když se nějaké data evidujou, tak ten úřad musí říct, jestli jsou podle nějakého kodované nějakým číselníkem, musí ho tam označit, musí ho tam vložit a tím pádem by měl být venku i ve formátu otevřených dat. Bude se začínat s číselníky ČSU a postupně budou přibývat číselníky základních registrů a tak dále. Ta myšlenka je na tom mít to aspoň na jednom místě, mít to k dispozici v případě, že za ty pracujete a ideálně část těch číselníků, kterých to půjde sjednotit. Tak já jsem se vyčerpala a vracím slovo Radce. Děkuju, řekla si to moc krásně, nemám, co bych doplnila. A teďka se přesuneme k takové otázce, jestli jako je lepší kvantita nebo kvalita, protože teďka jste slyšeli, že opravdu jako oproti tomu, že dřív jsme měli pár povinných datových sad, tak teďka ty povinnosti narostly a vypadá to, že těch dat bude spousta. Ale opravdu jako nám jde o to, jaký bude počet těch datových sad, anebo nám jde spíš o tu kvalitu? Jak to cítíte vy? Pro koho je důležitější kvantita? Kvalita no. Je, že budou čísla správně, nebudou. K tomu si pak řekneme, jaké vnímáte bariéry jako z pohledu úplnosti a v čem všem jde vnímat tu kvalitu. Ona samozřejmě jako jde vnímat i v tom, jak je to často aktualizované, ty data. Jako tu kvalitu může... Ale to, že data jsou třeba správně popsaná, vy víte, co ta data znamenají, data jsou úplná, nic z nich nechybí, a ten, kdo je tam dál, tak je vám schopný odpovědět na nějaké dotazy. Takhle to vnímám, jakože aby vlastně jste ty data mohli lépe použít, nebo je třeba nemusíte tolik čistit. Tak pro koho je důležitější ta kvalita? Jenom tak zvedněte ruku. Většina, pro mě třeba osobně taky. Ale často se setkáváme s názorem, že hlavně to nějak otevřete, my už si s tím potom něco uděláme. To samozřejmě je přístup takových těch analytiků, kteří to dokážou nějakým způsobem vyčistit, nebo mají čas na to bádat v těch zákonech, co to asi všechno může znamenat a mít dotazy. Ale samozřejmě, když jsem na začátku říkala, že z toho výzkumu nám vyplynulo, že většina těch uživatelů nejsou ajťáci, tak ty nemají prostě možnost si ty data vyčistit nebo nemají na to ty správné znalosti a dovednosti.
Takže určitě kvalita je důležitá. A co my na ministerstvu děláme pro to, aby data byly kvalitnější, se dozvíte za chvíli. Ale než se k tomu dostaneme, tak já se vás zeptám právě, jaké vnímáte vy nejčastější bariéry teď při získávání a využívání dat, teď pozor, veřejné správy. Nebavíme se jenom o otevřených datech, o jakýchkoliv datech, které buď hledáte, nebo jste je našli a chcete je využít. Přesně jak jsme se bavili, třeba nevíte, co znamenají, nebo mají nízkou granularitu. Všechno máte, tam těch možností je víc. Oni tady jdou vidět jenom ty, které nejvíc budete hodnotit. Tak prosím zase, abyste označili, klidně můžete označit i víc věcí. Tak, zatím, že data nejsou dostupná ve strojově čitelném formátu, no, to samozřejmě je problém, když třeba vidíte někde naskenované PDF-ko a nemůžete s tím nic dělat. To naprosto chápu. Nedostupnost aktuálních dat, to samozřejmě taky velký problém. V národním katalogu je uvedené v metadatech i položka, jak často se má ten dataset aktualizovat. A tomuhle by zrovna mohly pomoct ty HVDS, které zmiňovala Lenka, protože tam by to mělo být pravidelně aktualizované. To je otázka někoho z vás, co se ptal na slide. Není to jedno, určitě není jednou za pět let, komise tam tlačí na co největší aktuálnost. Myslím, že vy jste se ptal konkrétně na ty data ČHMU, nebo někdo se ptal tady na data ČHMU, tam to dokonce bylo jako hned, jak to půjde. Jo, jako u některých dat je to daily, u některých dat, které je potřeba pak jako verifikovat, tak tam je to jako na Kypru to přidělá někdo, kdo vyleze na kopec a tam to od někud dopíše, pak leze dole, pak to někdo verifikuje, takže tím, že to se vztahuje na všechny členské státy, tak tam to trvá o něco díl, ale je to prostě as soon as possible. Jo, je tam i velký tlak na to, aby ty podmínky byly hodně přísné. Děkuju. Tak já myslím, že to hlasování můžeme si už pomalu vyhodnotit. Asi ti, co chtěli hlasovat, tak hlasovali. Takže vede nám nedostupnost aktuálních dat, to jsme si teďka odpověděli. Zároveň je tady velký požadavek to strojové čitelnosti. To jsme si na začátku řekli, že otevřená data z principu musí být strojově čitelná. Data nejsou veřejně dostupná. To se taky snažíme změnit, to vám za chvíli řeknu jak. Data není jasné, jak data interpretovat. Tak v téhle věci se snažíme dělat docela hodně věcí, aby jsme řešili ten význam těch dat, což je ta semantika, za chvíli to taky zmíním. Neúplnost dat zase vyplývá z toho, že často ty úřady třeba vlastně neví, které všechny systémy mají, protože každý má tu svoji agendu nebo část té agendy a úplně jako neví, že to souvisí s něčím dalším. Nebo neposkytnou všechno, takže vy potom nevidíte všechny ty dostupné data. A nebo nevíte, kdo data drží a spravuje. Tady bych ráda doplnila k tomu, co bylo to minulé slajdo, kde jste psali ty požadavky, co byste chtěli zveřejnit. My na datagov.cz v zápatí dole máme možnost, že můžete podat podnět na data k otevření. Takže kdybyste někdy narazili na nějaké data, které třeba nevíte, kdo spravuje vůbec, ale máte jako požadavek na nějaký typ, napíšete tam oblast, chci třeba data o jízdních řádech, tak my jednou za rok vyhodnocujeme a dáváme to do té výroční zprávy, kdo ty data drží a zároveň si je možné je otevřít a poskytnout jako otevřená data. Máme i pracovní skupinu, na které se snažíme je motivovat a upozorňovat, že ty data by měly být nebo neměly být venku. No a když jsem mluvila o té kvalitě, tak čím vlastně je ovlivněná ta kvalita? My jsme v letošní výroční zprávě vyhodnotili, že dost často ta kvalita otevřených dat souvisí s kvalitou dat obecně, nebo obecně s tou správou dat, protože se setkáváme s tím, že ty úřady sami neví vlastně, jaké data všechny mají, co ty data znamenají a jak spolu souvisí. Proto se snažíme je přesvědčit k tomu, aby se zamýšleli nad tou semantikou, případně to modelovali. Protože tady ta evidence dat je předpoklad pro všechny varianty sdílení. Nejenom pro ty otevřená data, ale jestli jste někdy slyšeli právě o tom veřejném datovém fondu nebo propojeném datovém fondu, když jako sdílíte třeba data mezi informačními systémy veřejné správy. No, aby byl ten přehled nebo ta evidence těch dat, tak v České republice máme jeden základní registr, jmenuje se Registr práv a povinností. A to si představte, to je takový jako metainformační systém, který by měl poskytovat informace, jaké data jsou ve veřejné správě. Oni se tam evidují jak údaje, Lenka už tady o tom mluvila, že je vlastně ta nová povinnost, že u údajů by měli uvést, jaké vedou v agendě veřejné a neveřejné údaje. A zároveň by tam měl být přehled i těch číselníků, které se využívají pro kodování těch údajů. Celý ten registr práv a povinností je poskytován také ve formě otevřených dat, takže vy si v národním katalogu, když si tam dáte klíčové slovo registr práv a povinností, můžete podívat klidně na všechny ty agendy nebo ty evidované údaje. Nicméně, ten přehled zdaleka není úplný,
Když se tam podíváte, tak teďka se eviduje asi 61, nebo údaje u 61 agent z 388, což není moc. A zjistíte, že vlastně tu veřejnost, neveřejnost tam skoro ještě nikdo nemá vyplněnou. Tohle se bude postupně měnit, protože jsme vydali ve spolupráci s kolegy metodiku, která je právě založena na těch principech semantického modelování, to znamená, jim říkáme, vytvořte si model, na základě kterého určíte, co ta data znamenají, jak spolu souvisí a dělejte to ve vazbě na legislativu. Protože všechno, co stát dělá, je označené někde v legislativě. Takže když vím, že vedu nějaký informační systém nebo nějaký registr a v tom mají být nějaké údaje, tak to vychází z nějaké legislativy. Takže já si udělám ten model, a potom z toho modelu vím, jaké data bych měla dát do toho registru práv a povinností. Tím, že ta metodika vyšla teďka v září, tak předpokládáme, že postupně se to bude zlepšovat, takže určitě tohle je dobrý zdroj pro vás, pokud hledáte, jaké data jsou ve veřejné správě. A může to být pro vás zase jako návod, jak si o ty data říct, že tady v registru víme, že je máte, tak je zveřejněte, protože máte povinnost. Tady jenom takový jako ukázka toho, když se někdo ptal na to semantické modelování, takhle může vypadat ten model. Někde v zákoně je určené, že existuje objekt, který je silniční vozidlo, ten má nějaké vlastnosti. Má registrační značku, má nějaké datum, má nějakou technickou způsobilost. To má vazbu zase na nějak formou vztahu na nějaké jiné objekty, subjekty. Když si to takhle celé namodelujeme, tak jsme schopni říct, co by mělo být evidované v tom registru práv a povinností a jsme schopni z toho evidovat i nějakou datovou strukturu právě pro to, jak ty data sdílet, i nějaké schémata, která nám dokreslí to, jak potom ten uživatel může interpretovat ty data. Někdo se tady ptal i na ty datové standardy. Na portálu otevřených dat na ofn.gov.cz, což jsou otevřené formální normy, je přehled všech těch datových standardů, které jsou vydané tady v České republice. Jsou tam jak obecné standardy, třeba pro rozhraní katalogů otevřených dat, které definují, jaké položky mají být evidované v národním katalogu i v lokálních katalozích, tak i datové standardy za konkrétní oblasti. Lenka už předtím zmiňovala, že existuje standard třeba pro číselníky, existuje standard pro úřední desky, existují aktuality, události, vlastně jako těch standardů je tam teďka asi 30, mám dojem, pokud nekecám. A ty standardy jsou tady z toho důvodu, že když je nějaká nová povinnost, tak je potřeba říct, co se má konkrétně zveřejňovat. Představte si třeba v těch úředních deskách. Je tady nová povinnost, která platí od února, zveřejňovat informace na úřední desce taky jako otevřená data. A ty úřední desky, jejich zveřejněných teďka necelých 700. A kdyby si to každý udělal, jak chce, že by prostě zveřejnil cokoliv, tak vy, když byste to chtěli zpracovat, tak vlastně vůbec nevíte, jak ty data pospojovat, museli byste s tím hodně strávit práce. Oproti tomu ta otevřená formální norma stanoví nějaké minimální položky, které ta datová sada má mít. Takže třeba řekne, že je tam nějaká informace, informace je vyvěšena od do a ta informace. A teď jako ten, kdo to publikuje, samozřejmě může zveřejnit i nějaké další atributy, ale je daný ten základ, na základě kterého vy můžete ty dané datové sady propojovat a dál s nimi pracovat. Myslím si, že vy jste se ptal na to, jestli tu vazbu... Já ještě to řeknu na ty evropské. Samozřejmě jako v některých oblastech to vyplývá z těch evropských, třeba to, co je pro to rozhraní katalogů, tak tam je daný evropský standard a z toho my vycházíme. Pro některé oblasti, jako ty HVDS, tam předpokládáme, že by snad někdy mohlo něco vzniknout, ale zatím třeba, že by jsme měli datový standard pro meteodata, nemáme. A samozřejmě pokud nějaký bude, tak my ho rádi převezmeme. Ty standardy vydává ministerstvo vnitra a může vlastně vytvářet kdokoliv. Tak a teď předám slovo zase Lence, která vám řekne víc o tom výzkumu, o kterém už tady mluvila. Děkuju, já ještě jenom přečtu pár dotazů ze slajda. Uděláme si takovou dotazovou pauzu, i protože se spíš týkají k té předchozí části. Kdy bude povinnost pro všechny obce sdílet své příjmy a výdaje? Nevím. No my bohužel nejsme zákonodárce, takže pokud ještě ta povinnost není v zákoně, tak vám asi nemůžeme říct, kdy bude. Ale pokud v nějakém zákoně je, že ty data mají třeba zveřejňovat někde na webu, tak kdyby se to propojilo se 106, tak už bychom mohli říct, že by je měli zveřejňovat i jako otevřená data s těmi novými povinnostmi. Právě jako jestli nějaký rejstřík ministerstva financí nebo MMR, který to shromažďuje, tak je možné, že to bude venku. Problém je, že nás se často ptají, kterých rejstříků se to týká, my nemáme šanci tohle vědět. My vůbec nevíme, kolik desítek a jaké typy rejstříků jsou na jednotlivých institucích a jestli mají v zákonu veřejné nebo neveřejné. To jsou desítky, stovky zákonů, takže nám nezůstává nic jiného, než čekat, co bude venku.
Pak tady byly ty aktualizace k HVDS, to jsem říkala, proč jsou v kategorii mobilita vnitrozemské vodní cesty, vůbec netuším. Někomu se to líbilo, tak to tam dal. Je možné, že kdybychom šli do většího detailu v tom prováděcím aktu, tak to nakonec bude, kolik lodí propluje těma vodními cestama. A nevím, jestli jste si všimli k vodním cestám, tady Anonymous doporučuje mrknout na lavdis.cz, kde je základ, ale oceňuje, že budou někde v čitelnější formě, tak to jsem ráda, že jsem někoho potěšila. Jakých institucí se týká, bude týkat povinnost poskytování otevřených dat? Dá se říct, že obecně všech placených z veřejných peněz, tak placené z veřejných peněz jsou asi všechny, ale jak již bylo řečeno, týká se to primárně ne institucí, ale týká se to těch rejstříků, evidencí, seznamů, těch konkrétních systémů, které ty data shromažďují a pak můžou pustit ven. Takže ty, které můžou být veřejné, musí být venku jako otevřená data. Kolik lidí dělá na projektu otevřených dat? Teď úplně... Takže já, ale takže dvě. Plus ještě teda aktuálně do konce roku asi, víceméně do začátkem příštího roku, končí projekt Kody, který je zaměřený na rozvoj kvality a interoperability otevřených dat, a tam máme několik externistů, kteří se věnují školení různým rozvoju národního katalogu a takovým těm metodikám, modelování a podobně. Ale jako kmenoví zaměstnanci jsme my dvě. To jste hrozně rychlí s těma dotazama, to je, abychom to stihli tady. Další dvě. Je nějaký požadavek, aby stát veřejně data upřednostňoval, využíval, takzvaný dogfooding, to předám slovo radce, tam bude vědět. No, požadavek toho dogfoodingu nám vyšel paradoxně i tady z toho výzkumu trhu, a vlastně my jsme na základě toho dělali i komunikační strategii, a vlastně vyšlo z toho, že dost často, když ta veřejná instituce ty data sama zpracovává, tak vlastně to, co pouští ven, je daleko kvalitnější, než kdyby to nespracovávala. Teď máme příklad třeba Královéhradeckého kraje, nebo tady i město Brno, když jsme v Brně, tak město Brno má úplně skvělý datový portál, jestli neznáte, určitě se dívejte, oni tam dávají i různé vizualizace a s těmi daty opravdu pracují. A díky tomu, že s tím sami pracují, tak je vlastně v jejich zájmu, aby ty data byly kvalitnější. Ale jako jestli to z něčeho vyplývá, no, tak samozřejmě, každý by se měl rozhodovat na základě dat, ale jestli to ty instituce dělají nebo nedělají, my do nich nevidíme. Tak. Jo, přesně tak, já jenom zopakuju do záznamu, velké města mají větší výhodu malým kvůli z kapacitních důvodů, my to víme. Jo, taky jako nejsou všemocné ani oni, ani my, proto se tady někdo ptá na to, že tady úřední deska Kadaně v PDF ke stažení. Můžeme je instruovat, můžeme je upozorňovat, můžeme jim posílat linky, jestli tam není někdo, kdo tomu víc rozumí, nebo kdo má zájem, aby se to otevřelo, tak to je tak asi všechno, co můžeme. Oni zákona musí zveřejnit ty metadata té úřední desky v národním katalogu, ale to, jakým způsobem pak odkazují na tu samotnou desku, ono to je těžké. Já bych jenom ráda dodala, že u těch úředních desek se ukázalo, že dost často to pro něj dělají právě dodavatelé, protože nemají ty kapacity. A my jsme zjistili, že ti dodavatelé vůbec neví často, co jsou otevřená data, co je to nějaký lokální katalog, že existují nějaké datové standardy. A proto jsme se rozhodli jít i sem, protože vás vnímáme jako, že jednou třeba budete součástí nějakých dodavatelů a jste schopni sdílet tuhle zkušenost, nebo nám dát oproti tomu zpětnou vazbu, co máme zlepšit, aby ty informace byly lépe dohledatelné, aby se to know-how šířilo. Tak, ať tady máme tady chudák uživatele, zpracovatele, tak jenom blíž k tomu výzkumu. Můžeme se samozřejmě pak bavit o tom, do jaké míry byl reprezentativní, my netušíme, kolik je celkově v České republice uživatelů dat, ale té agentuře, která to pro nás zpracovávala, se jich povedlo najít 300 z různých odvětví, z různých firm, co bylo pro nás velice hezké číslo. A rozdělila pak ty uživatele do 17 segmentů, akademie, věda, výzkum, finančnictví, bankovnictví a podobně. Z těch základních sektorů byl největší, přes 50% zabral komerční sektor, pak veřejná správa, to je možná poznámka k tomu dogfoodingu, tady se fakt skutečně bavíme o uživatelích, zpracovatelích, takže přes 26% těch dotázaných fakt byli zástupci státní správy a samosprávy, přes 8% akademie, 7% klasický nezisk a 1,7% média, co jsou většinou standardně datoví žurnalisti nebo
různé portály, které s těmi daty pracují. Co se týče pak jako dalšího rozdělení, tak hodně, nebo jako přes třetinu těch dotázaných pracovalo ve firmách do 50 zaměstnanců, takže taky ta kapacita tam není úplně ideální. Ty velké nadnárodní společnosti pak tvořily dohromady téměř 40% a kolem 6% se nám povedlo zachytit i zástupce startupů. Ten profil uživatelů, a to je, co na co narazila Radka, víc než 40% nemá pokročilejší IT dovednosti. Jo, přes 15 jich umí programovat a 41 umí pracovat s databázemi, ale ty IT dovednosti jsou skutečně něco, co je specifické podle mě hodně pro ten ICT sektor, nebo ten segment, který byl zkoumaný, a o to důležitější je, aby ty data byly v takové kvalitě, aby se ty uživatelé v nich, aby je nemuseli složitě čistit, aby je nemuseli složitě od někud harvestovat nebo skrejpovat, ale aby byly skutečně v té fáze, že je stáhnou, otevřou a dokážou s nima jakž takž pracovat. Já to zkusím tak letem světem, máme 5 minut. Za nejperspektivnější segmenty byly označené tyhle 4. Já se zeptám, je tady někdo z veřejné správy? Ano. Věda a výzkum? Dobře. Datová žurnalistika? To asi ne. A ICT, předpokládám, že je ten zbytek. Ostatní nezařazení, píšu si. Ptám se proto, protože je ta zpětná vazba, kterou tady dostáváme, pro nás hrozně důležitá a zajímá nás, jako do jaké míry to odpovídá vlastně tomu portfoliu, které zkoumalo víceméně. Jo. U té veřejné správě tam šlo především o ten dogfooding. Oni jsou zajímaví tím, že vlastně dokážou v tom životním cyklu těch otevřených dat zaujmout každou pozici. Od poskytovatelů přes uživatelů, zpracovatelů až k těm koncovým uživatelům, když pro nějaké evidence-based policy používají ty aplikace, které vznikají. Otázka je, do jaké míry mají právě ty IT dovednosti, s tím se samozřejmě určitě setkáváte. Věda a výzkum, to byl hodně zajímavé odvětví, protože ty neprogramují skoro vůbec, ale mají vysoké znalosti v tom, jakým způsobem zpracovávat data. Prý mají celkem tunelové nazírání na svidění, ne vědomí. To znamená, že se soustředí na ty data, která se týkají toho, co oni studují, ale jsou hodně komunitně založený. Pak je tam datová žurnalistika, jestli si pamatujete ten úplně první výsek, tak tam to byl takový úplně pídí 1,7%, ale nakonec byli takhle identifikovaní z hlediska komunikace jako nejperspektivnější segment uživatelů, protože když o něčem napíšu, tak to má obří dosah. Jo? Když zveřejnili teď seznam zprávy o tom, že docházejí určité léky na trhu díky otevřeným datům SÚKLu, tak to mělo obrovskou četnost. To my, jako, když dáme článek na portál otevřených dat, tak si to přečtu já a Radka možná. A spousta jiných lidí, ano. A ten poslední segment pak bylo ICT, kde je zajímavé to, že tím, že mají vysoké ty schopnosti programovat a pracovat s těmi daty, tak je vlastně otevřená ta jako hnutí, jako ta myšlenka moc nezajímá. Je pro ně důležité, co je venku, aby to bylo ve vysoké kvalitě, a když ne, tak dokážou pracovat i s těmi daty, které jsou jenom veřejné. Je pro ně důležité, aby bylo kompletní a aktuální, a aby byly neustále dostupná. A moc nechodí na konference, nepotkávají se tady, vy jste teda tak samozřejmě výjimka, světlá, úžasná, ale tím z těch 300 lidí jsou to prostě ty lidi, pro které jsou data práce. Chci nám to vysvětlit, co to znamená, teď se máte zeptat, do které kategorie patří. No to vyšlo z toho výzkumu, víte, jak to je s výzkumama. A já se proto zeptám, tady jsme si udělali celkem tam, někteří spadáte, tak se jenom zeptáme zase na slajdou, jaký způsob komunikace byste nejvíc ocenili z naše strany? O tom, co se děje v otevřených datech, jestli dávám jde spíš o ty příklady, jestli byste byli schopni odebírat newsletter, který aktuálně je primárně zástupci veřejné správy, respektive těma poskytovateli, jestli nás někdo sledujete na Twitteru, jestli vám vyhovují sociální média, kdybyste nám dali vědět, nám by to hrozně pomohlo. Tam zatím nejsme. Ono i v těch ostatních článcích je to snad výjimku i rozhlasu, když to píšou dataři, tak ta zmínka o tom, že to je z otevřených dat, je vlastně jenom někde malinkatá. Prosím? Ne, není, my to rozhodně nevyžadujeme, nás to vždycky jenom tak zahřeje u sedíčka, takže to je tak asi všechno. Články z příklady využitých otevřených dat. Sledujete portál otevřených dat, kde ty články přibývají? Kdo ví, že existuje portál otevřených dat? Wow, skvělý. data.gov.cz.
možnost odběru oznámení o nových datových sadách, to by se nám taky líbilo. Doufáme, že s rozvojem národního katalogu v nejbližším roce se nám to povede. Novinky skrze sociální média, tak na konci bude odkaz na náš Twitter, tak to můžete sledovat. Nějak to nespamujeme, nemáme na to úplně čas v tomhle počtu a novinky skrze pravidelný newsletter. Díky moc za odpovědi. Jenom přiblížím ještě, jaká je naše role. Řízení, podpora, koordinace, tím týmem, to jsme teda my, ten tým. Spadáme pod odbor hlavního architekta e-governmentu, to tady možná ještě nezaznělo. Proto je tam vlastně to logo ministerstva vnitra. Kdo byl na ranní přednášce Ondry Profanta, tak ví, že je možné, že tam příští rok to logo nebude a taky možná bude. V každém případě je to nadrozertní působnost. Ty odkazy vedou na portál otevřených dat a Národní katalog otevřených dat a jestli se víc zajímáte o architekturu českého e-governmentu, tak doporučuji archi.gov.cz. Můžete pokračovat a za to, co nad tím lomítkem. V každém případě ten rozcestník pro vás může být rozhodně zajímavý. Jsou tam vysvětlené všechny ty pojmy, které tady především od Radky zazněly, jako jsou propojený datový fond, veřejný datový fond. Vy tomu určitě budete rozumět, takže si to můžete přečíst. Dále, jak už bylo řečeno, vzdělávání. Když nemáte čas chodit na naše prezenční kurzy, do konce roku už jich bude jenom pár, tak můžete využívat ty online, to jsou ty, které probíhají prostřednictvím nějakých aplikací a v případě, že se chcete připojit někdy v noci, tak klidně využijte naše e-learningové kurzy. Na konci každého je test, který vás vyzkouší, pak vám pošleme certifikát, pecka, je to úplná. A v případě, že rádi využíváte YouTube, tak na playlistu Ministerstva vnitra najdete veškeré naše podklady k vzdělávání. Možná vás zajímou právě ty týkající se semantického modelování, případně veřejného datového fondu. Ty jsou hodně, hodně technické. Asi úplně, co jsou otevřená, ta vás zajímat nebude. A ptali jste se na ty, série, na ty články, tak to jste mi krásně úplně nahráli, protože tady na to máme slide. Série článků praxe o otevřených datech, kde kromě té praxe ze strany veřejné správy se snažíme zpracovávat i různé vizualizace nebo příklady toho, jakým způsobem se dají otevřená data využít. Ano, tohle je taková série Královéhradeckého kraje, ti jsou aktivní, rádi píšou. Ale tím, že jsme v Brně, tak plánujeme sdílet té dobrou praxi. Města Brna už jsou připravené těsně před publikací články týkající se toho, jak kluci z datového odboru města Brna vytvářeli otevřenou formální normu, týkající se odpadů, a pak jakým způsobem budovali datovou platformu. Někdo se na tom slajdu ptal, jestli je lepší datová platforma Brna nebo Prahy. To je taková tricky otázka. Nevím, do jaké míry můžu být upřímná. V rámci nadrezortu působení. Já bych asi řekla, že co se týče kvality toho portálu a souladu s naším standardem, tak určitě Brno, protože ti jsou v souladu. Praha není v souladu. Co se týče kvality těch dat, to my nezkoumáme, takže nejsme asi úplně ty pravé, kdo by to měl hodnotit. Já se podívám ještě, než půjdeš k dalšímu slajdu, tady máme ještě další dotazy, tak možná rovnou odpovím. Kde jsme na Twitteru, je to otevřená data, uvidíte to na posledním slajdu, takže to určitě budete vědět. Jo, někdo už to tady i napsal, super, děkujem. A jaký je řádově rozpočet našeho projektu, to bych asi měla vědět, ale mám dojem, ten projekt totiž trvá, teď nevím, jestli 3-4 roky, a podle mě je to kolem 30 milionů a přitom jako většina z toho jsou personální náklady. Ale samozřejmě přesné čísla po mně nechtějte. Ne, na nás dvě. Jo, jo, samozřejmě na ten externí tým. Tak a předávám ti slovo, abys to ještě uzavřela. Jo, a když si chcete příběhy, tak nám je posílejte, prosím. Ne, vážně, jestli máte zkušenost s nějakým konkrétním využitím otevřených dat, nemusí to být nutně pozitivní zkušenost, my rádi přijmeme i, nebo sdílíme hodně i špatnou praxi, právě proto, aby se ty poskytovatele, anebo často i uživatelé, vyhli nějaké špatné praxi. Kontaktujte nás, nebo nám dejte tip, posílejte nám, prosím, tipy na různé aplikace, které využívají otevřená data, abychom o tom mohli informovat i ty poskytovatele. Je to jedna z mála zpětných vazeb, které oni dostávají, a ten pocit toho, že něco nepublikují nadarmo, je pro ně hodně důležitý. Není to levné a není to jednoduché pouštět ty data ven a udělat si v nich pořádek. Takže otevřená data potřebují příběhy, potřebujete vy jako uživatelé, potřebují ty poskytovatelé, sdílejte je s námi, inspirujte sebe, a to mě vrací opět k tomu názvu. A my vám děkujeme za pozornost, tady to všechno máte a 4 minuty jsme přesáhli jenom, já myslím, že dobrý. Díky.